Ať je Brajde! Ty pičo! Ty pičo! Kurva, kurva! Ne, nikdo to nevidí! Akce! Já se tady s třema zebrama. A já se tady plásím třeba myš. Zebříčku. Jo, já je to, ale čau. Ne, friky jo. Nepíš. Ty vole. Dobre, takže pojďte na čero. Jo. Já jsem zebříčku. Děkli, koupí mi. Nezdar, tu, jak tu jde, je to dobré. Hej, bory. Automaticky potřebuješ i kusy jenom bloku. Já nevím, kde je. Vyrkaz dokazí pojď po 2 sekund, cesta se plánuje přibližovat. Easy. To jsou ty bílé, pojď, že sám nebyl pravdu. Díko, buď, neumíš to. Druhá cela. Chlapče, jak ten jde? Ježišmarja, já neumím střílet, už jí normálně. Prvá cela. Ježiš, pič pod jde. Ano, jedna, budete na to prostě. Já se stají do ruky. Hej, ta zebra tedy inteligentní. Normálně. Ona je volnej den a on jde do šachty. Tyhle, to je idiot. Mám druhý. Pane bože. Všechno to vypadá jako je banánové. I ta zebra vypadá jak banán. Hej, banány. Hej, toho si sundám. No, easy. Je, měl vypo. A mám ho. No, super, a krásný. A se předko. Píča. Počkej, koho jsem to sundal? Mná, ty svině. Jo, jak tam tě ten nahitoval, ty jsem si vystřelit skoro pomalu. Nejo, nesmíš mít AVPčko. Jo, jak mu dám hlavičku? Já, chlapic. Ty vole. Tyve, ten čo tam dává? Tak to ne, chlapče. Tvé hápka ti nepomůžou moc. Tyve. Moc se nepiju, ty vole. Chlapče. Že já jsem Kenny S. Je 51. Oni zebro! Kojí nadrogovaný. Hej bacha, ten tam kempí. Kde? Ve zbrojce. Bude napravo. Ale běž do té zbrojky zase jako. Nehejbe se. Hej, ta zebra! Turu. Kde je kurva? Ještě přeš, ať je turu. Teď vyšel! Tam je! Pojďte! Já chci být s kurvou! Já chci být tady! Ty vole! Jak ta zebra? Ať pojď ještě nám, vole, a dostane. AC, to je jistý ace. Shadow vede. No, seru na vás, já jdu domů. Budete do boxu k zanístě, je? Do boxu k zanístě, je? Juuu, jo, pak to máme, ne, ale ne!
No a prostě jdu, jo, skočím si a najednou mi přilítne hlava AVPčkem, tak co to, kde to jsme, hoši? Tak jako... A prosím jméno toho, kdo ti dal kill, jako... Hned to bude. Je to Akatsuki. Dobře, Akatsuki, jak se k tomu vyjádříš? Vypadá to, že je prdelí. Vypadá to, že mě asi úplně ignoruje. Ale další free kill. No tak, ale kurva mluv. On nemá ani mikrofon normálně, si představ. No, musím si to tady... Hej, nech mi ho zabít. To jsem já, ty drvo. Najma. To jsem já, ty svině! No, jedi mi. Vítej se, Brajde, čum jo, čum na tý baňo. Tak hoši. Ope, no, ope. Chcete nepribližovat se k ním? Nepřibližuju. A už to tady jede. Oh, a se čum na tý baňo. Docela rychle kolu, že jo? Jsi až prdeli. Jsi posral. Dítě, já se rozjebou. Jo, chlapči, končíš. I'm body zone, chlapci. Někdo nám najpojde. I'm botis. I'm botis. Nehovorím. Pane bože. Ej, ta paňo, chupaj, ta. Ty vole, mu... A je, už je to tady zas. A je, toho jsem se bála. Dobře, chlapci, máte zakázanou skákat, pokud se vybíjete, co budete dělat jakékoliv animace a pohyby po otevření, co pojete na čelu před vašimi celami a tam budete doprávat míš, jak je zbavit smeči, skupinky, blokej, zabijím. I! Ochu, on ho minul! Co to? Hej, kam fakt jsem se má ultra štěstí. Je, ty vole. What the fuck? To čo bylo? What? Jíbeď jo. OK, jsem rád. Prsk. O, ty vole. Píší krosekal. Tak jdu na to. Tak dám tak, do celovačky. Pojď sem. Ty vole, jde do očkou prd. Kurva, lidi. O, vedle je tady. Kde? Za tebou. Ne, před tebou, vedle tebe. Ty vole, kde? Nevím. To je píča. Wop. Jejda. Yes, já jsem to. Jo. Trubede. Já nevíš ten boxovacího ringu. True E. Boom. Tru máš VD. Ču VD. Hej, až zjistím, kdo hodil ten granát, tak... Ups. Rozkoup. Pičo. Doufám, že to nikdo neviděl. A ty jsi boxer, já to viděl. Teď já vlevo. A debra jede. Dva, dva, ty pičo. Ty pičo. Kurva. Ne, nikdo to nevidí. Jejda.